Ve středu 28. května v Litoměřickém hradu úspěšně vyvrcholil několika měsíční projekt dílny ručního papíru nazvaný Židle pro hospic. Dobročinné aukce se zúčastnili desítky lidí. Dražené židle ozdobili renomovaní výtvarníci i široká veřejnost. Bylo to úplně neuvěřitelné, protože do té aukce se zapojili opravdu všichni, od malých dětí až po dospělé občany školy, děti z družin, studenti z pedagogické fakulty, dobrovolníci, lidé, o kterých vlastně zatím ani moc nevíme, že vůbec znají hospic. Bylo to neuvěřitelné, těch židlí se sešlo více než 80. Dražba v kongresovém sále hradu probíhala dvojím způsobem. 28 těch židlí, které jsme považovali za nejpodařenější, se dražilo tou klasickou aukcí, vyvolávací, a ostatní se dražili papírkovou, tichou aukcí. To znamená, ten, kdo měl zájem, napsal částku, kterou je ochoten za židli dát, a to nalepil na tu konkrétní vybranou židli. Takže v té hlasité aukci se nejvyšší cena vyšplhala 5 000 za krásný starodávný trůn. Ale co nás třeba překvapilo, židle Jeanová láska, která je moc krásná a začínala se dražit na 700 korunách, se vyšplhala třeba na 4 000. Díky dobročinné aukci si hospic na své konto připsal více než 50 000 korun. Částka ale ještě není konečná, dražba totiž bude pokračovat. My vyvěsíme na naše webové stránky a na náš facebookový profil fotografie židlí, které se v té soutěži neúčastnili v té aukci, a budeme je dražit elektronicky, takže každý, kdo má zájem, může si je prohlédnout a může hospic si přispět i tímto způsobem. Protože projekt Židle pro hospic byl mimořádně úspěšný, je možné, že se v budoucnu uskuteční znovu. Starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč v sobotu odpoledne přivítal před radnicí v historickém obleku Končela členy Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Právě v Litoměřicích, které jsou členy sdružení, začínala jejich týdenní poznávací cesta do Německa. Centrum cestovního ruchu pro hosty z řad zástupců radnic, mezi kterými nechyběly ani místostarostka Terezína, starosta Budyně nad Ohří, Kadaně a dalších, připravilo prohlídku z pohledu turistického ruchu nejzajímavějších míst, mezi nimiž byl i Hrad nebo Máchova Světlice. Průvodci přitom byli oblečeni v dobových kostýmech. Návštěvníci se od nich dozvěděli například, k čemu dříve sloužila nynější litoměřická radnice, zajímavosti z historie staré radnice, kde je nyní umístěno muzeum, jak velkou měrou se na podobě historického centra podíleli italští barokní stavitelé, kolik mají Litoměřice kostelů a které jsou nejvýznamnější, jak se do historie města vepsal romantický básník Karel Hynek Mácha, či vše podstatné o osudu nejnověji zrekonstruované městské památky Litoměřického hradu. Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska je dobrovolná, zájmová, nestranická a nevládní organizace sdružující především historické obce nebo jejich části. Na jejich území jsou zachovány významné kulturní hodnoty, zejména nemovité památky. Vzniklo z iniciativy měst v listopadu roku 1990, v současné době čítá 213 členů. Činnost sdružení se ve všech aspektech soustřeďuje na uchování, ochranu a trvalou využitelnost našeho kulturního dědictví. Popularizuje, zveřejňuje a propaguje význam, souvislosti a problémy kulturního dědictví. Dále pořádá veřejnosti přístupné výstavy, odborné semináře, konference a podobně. Uplatňuje specifické problémy historických sídel při úpravě či tvorbě právních norem. Spolupracuje s organizacemi a institucemi s posláním shodnými s cíly sdružení, které působí v České republice i v zahraničí. Mezi nejvýznamnější činnosti patří péče společně s Ministerstvem kultury a Ministerstvem pro místní rozvoj o program regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón. I na základě tohoto programu probíhá pravidelná a úspěšná regenerace památkově chráněných území měst a obcí, a Litoměřice se do něj každoročně úspěšně zapojují. Od roku 1994 je udělována cena za nejlepší přípravu a realizaci programu regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón, spojená s právem používat titul Historické město roku. Počínaje rokem 1991 jako spolupořadatel a od roku 1998 pak jako hlavní gestor v České republice organizuje sdružení vždy v září Dny evropského dědictví a Dny otevřených dveří památek, což je rozsáhlý celoevropský projekt, který vede k neformálnímu uvědomování se kořenů našich národních identit a ochraně kulturního odkazu našich předků.
Kemp u jezera Chmelař v Úštěku se připravuje na nadcházející sezónu. Své brány oficiálně otevře za 14 dní. Začíná se vlastně už zimě, kdy se musí vymýtit nálety, vyřezat křoviny a ořezat stromy. Takže vlastně už zimě se to připravuje po formě upravitý zeleně a potom samozřejmě se připravují už někdy od někdy dubna, května, začínáme připravovat jednotlivé chaty a teď, jak vidíte i slyšíte, vlastně finále je vlastně už doladit jenom zeleň posekáním, pohrabáním, úklidy poslední a prakticky za 14 dní otvíráme a jezero a chaty vlastně budou připraveny už na provoz a přivítáme první vlastně návštěvníky. Úštěcký kemp každoročně poskytuje azyl desítkám návštěvníků akce Piráti na jezeře. Kdo si ale nerezervoval místo včas, má pro letošek smůlu. Letos už místečka neseženou, ten kemp už je úplně na Piráty obsazený. Vlastně ty Piráti jsou, neměli my se 18. července v sobotu a kemp už je plně obsazený. Šanci přespat v kempu během oblíbené akce mají pouze majitelé vlastních stanů. Pro stany se místo vždycky najde. Na Masarykově základní škole v Litoměřicích proběhl British Day, neboli Britský den, tedy projektový den zaměřený na poznávání zemí Velké Británie. V minulosti zde proběhlo již několik podobných akcí, kterých se vždy aktivně zúčastní celá škola. Masarykova základní škola je známá svojí kvalitou, hlavně ve výuce jazyků. Jedním z nich, kterému se věnujeme od první třídy, je jazyk anglický. Takže samozřejmě pro děti si myslím, že Britský den, který jsme dneska zorganizovali, bude ohromným zážitkem, protože na Britském dni se dozví nejen spoustu zajímavých informací o reáliích Velké Británie, ale hlavně si můžou spoustu věcí ochutnat. Nabízíme všem žákům možnost si ochutnat rybu a hranolky, dovezené přímo z Velké Británie, takže ta ryba je pravá ryba z britských ostrovů. A dále se můžou ochutnat černý čaj s mlékem, který určitě také patří k Velké Británii, a všichni měli možnost si ochutnat britské biscuits. A dále jsme tady měli spoustu vystoupení, hudebních vystoupení. Ten největší byl určitě zážitek skotských dudáků, kteří nám tady zahráli půlhodinovou v podstatě vystoupení. Ani učitelé nechtěli přistupovat nějakým způsobem jako laxně k tomu dni. Sami si připravili píseň od Beatles a mnoho z nich velmi aktivně vystupovalo při jednotlivých vystoupeních s dětmi. Součástí programu bylo také vyhodnocení soutěže o nejlepší model britské pamětihodnosti a rovněž slavnostní předání mezinárodních certifikátů zvládnutí anglického jazyka. Ve středu 28. května proběhl v divadle Karla Henka Máchy koncert žáků Ústecké základní umělecké školy Verandové. Zazněla vážná i populární hudba. Velkou chloubou školy je čelový kvartet, který koncert zahájil. Výběr nejzajímavějšího čísla by byl příliš složitý, ale řekněme, čelový kvartet se jen tak na každé základní umělecké škole nevidí. V tom dnešním koncertu po zahájení vystoupil náš čelový kvartet pod vedením pana učitele Olega Fedorova. Někteří žáci hrajou na tento nástroj od září, hráli Conclusion od Apokalyptiky. Na naší základní umělecké škole máme samozřejmě i oddělení populární hudby. V závěru první půlky zahrála naše popová kapela Dynamic Muffin a v závěru koncertu vystoupí náš velký orchestr Junior Band. Do konce školního roku škola připravuje ještě několik koncertů. Naši žáci budou ještě do konce školního roku vystupovat na dalších 7 koncertech. Rád bych připomenul Císařský sál Městského muzea, promenádní koncerty u Fóra a poslední akcí tohoto školního roku pro naše žáky bude zahradní slavnost na zahradě Elišky Krásnohorské. Žáci hudebního oboru Ústecké základní umělecké školy se v uplynulém školním roce zúčastnili hned několika soutěží. V letošním školním roce probíhala soutěž ve hře na klavír, ve hře na smyčcové nástroje a naši žáci se zúčastnili i mezinárodní soutěže
elektronických klávesových nástrojů v Považské Bystrici, kde se jedna naše žákyně umístila ve stříbrném pásmu. Momentálně se škola chystá vybudovat na své zahradě u budovy Elišky Krásnohorské přírodní amfiteátr. V letních měsících by v něm měla probíhat výuka a také koncerty pod širým nebem. Na tento projekt jsme získali investiční dotaci od našeho zřizovatele a na 99% budeme tento projekt realizovat do konce listopadu tohoto roku. Ve čtvrtek 29. května byli v obřadní síni základní umělecké školy Evy Randové v Ústí nad Labem oceněni dárci krve. Předání se osobně zúčastnili starostové městských obvodů Ústí nad Labem město, Severní terasa, Neštěmice a Střekov. Přítomen byl také primář transfuzního oddělení Ústecké Masarykovy nemocnice Jiří Masopust a předseda oblastního spolku Českého červeného kříže Vladimír Walter. Oceněno bylo celkem 126 dárců, 30 z nich získalo Zlatý kříž za 80 odběrů, zbytek byl odměněn zlatou a stříbrnou medailí. Předávání, které probíhá dvakrát ročně, organizuje Český červený kříž Litoměřice ve spolupráci s městem Ústí nad Labem. Doufám, že potomci těch dárců současných budou z rodiny natolik podníceni tím skutkem svých rodičů, že budou pokračovat. Myslím si, že to není nic nebezpečného. I když vědci dneska dokážou dělat úžasné věci, úžasnou syntetiku, dokážou udělat všechno možné, ale krev se ještě nepodařilo uvařit, to ještě ne. Náhradní roztoky ano, ale pořád tam chybí ta červená složka, která nám umožňuje dýchat. Přestože v Ústeckém okrese je více než 3000 dárců, Masarykova nemocnice vítá každého nového příchozího. V současné době mohou darovat, pokud se bavím o Ústí nad Labem, tak samozřejmě na našem oddělení, na transfuzním oddělení, které poměrně moderně vybaveno, mohou přijít prakticky pondělí, úterý, čtvrtek, to jsou to hlavní odběrové dny, my dárce teda zveme, protože potřebujeme určité zastoupení krevních skupin, takže se omlouváme, že to není možné úplně tak živelně přijít, musí trošičku se dodržovat určité zastoupení, aby nebylo některé krevní skupiny příliš mnoho, nebo se příliš málo. Jsme rádi, že dárci chodí. Samozřejmě v současné době máme trošičku nedostatek tzv. Nulek negativních, ale to je dlouhodobá věc, protože ta skupina krevní je velmi žádána a prakticky, když přijde pacient do nemocnice, u kterého se nezná krevní skupina, je to urgentní stav, tak se mu vydává tato krevní skupina, i když se později zjistí, že má úplně jinou krevní skupinu. Takže ty nároky na tu skupinu jsou veliké a budeme rádi, když budou ty dárci chodit. A kdyby se našli ještě nějací další dárci, kteří by mohli přijít s touto krevní skupinou, tak budeme samozřejmě rádi. Všichni zájemci o darování krve bližší informace najdou na webových stránkách Masarykovy nemocnice v Ústí nad Labem.
Poslední ústecké představení opery Nabucco v této sezóně, které uvedlo Severočeské divadlo v Ústí nad Labem v pátek 30. května, bylo věnováno vzpomínce na dlouholetého solistu ústecké opery Jiřího Endršta. Jiří Endrš přišel z teplické operety do Ústí začátkem 80. let díky pozvání tehdejšího šéfa opery Norberta Snítila. V opeře tu pak svým zvučným basem výborně stvárnil mnoho hlavních rolí, Mefista ve Faustovi, Kecala v Prodané nevěstě či Vodníka v Rusalce. Podle pamětníků se však vždy nejlépe cítil v operetě, kde mohl plně uplatnit svůj přirozený komediální talent. Jiří byl totiž dle vzpomínek pamětníků i mimo jeviště vždy veselý, usměvavý a stále dobře naladěný člověk. Stejně na něj vzpomíná také Nikolaj Někrasov, nynější solista opery a představitel hlavní role Nabucca. Ten uvedl, že ještě při generálce Nabucca přišel Jiří Endrš za herci vyjádřit své osobní nadšení z nastudování slavné Verdiho opery, která se záhy stala nejúspěšnějším představením Severočeského divadla poslední doby. I proto se umělci rozhodli věnovat páteční představení památce pěvci, který v loňském roce navždy opustil jeviště svět. Vášnivá a stále silná Verdiho hudba vypráví biblický příběh o utiskovaném židovském národu a jeho osvobození z babylonského zajetí. Sbor Židů v této opeře patří k nejkrásnějším sborům celé operní literatury. Režie zkušeného Martina Dubovice, atraktivní kostýmy renomovaného Josefa Jelínka, scéna a celkové zpracování zaručují kvalitu i pro nejnáročnějšího diváka. Nabucco v ústeckém podání má za sebou několik desítek představení po celé České republice i na zahraničních zájezdech. Další se chystají například v létě v Praze na Pražském hradě jako open air v rámci projektu Klasika pod hvězdami. Osobám se zrakovým a sluchovým postižením jsou pořady vysílané v regionální televizi Litoměřicko zpřístupněny na adrese www.litomerisko24.cz.